Představte si systém, který již 5 let obchoduje a ani jeden měsíc neskončil ve ztrátě. Easy Trader. Platforma, kde kapitál zůstává na vašem účtu pod vaším plným dohledem. Vklady jsou pojištěné, riziko rozloženo do 4 nezávislých strategií. Začít můžete už od $1000, bez vstupních poplatků. Vše je automatizované. Vy jen otevřete aplikaci a vidíte, jak umělá inteligence obchoduje za vás. Naši roboti identifikují vstupy velkých hráčů ještě před pohybem trhu. A přesně tam vstupujeme. Dosahujeme 5 až 10% měsíčního zhodnocení. Bezpečně, stabilně a bez emocí. Výsledky jsou 100% transparentní a ověřitelné na MyVxBook. Nástroj, který dříve využívali jen fondy a velcí hráči, je nyní dostupný i vám. To není budoucnost, to je Easy Trader, kde kapitál pracuje a vy žijete. Připojte se a čerpejte pasivní příjem z AI tradingu s možností okamžitého výběru kdykoliv bez komplikací. Od inovací k technologiím měníme pohled na to, co je možné ve světě financí.